Strana 31, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Pirátská vlajka. Hm? Pirátská vlajka na lodi kapitána Vrabce měla tvar obdelníku o délkách stran 1 metr a 50 cm. Kolik centimetrů čtverečných látky bylo na pirátskou vlajku potřeba? Tak, protože budeme potřebovat linky, jak si je tady vezmu, ale já si tu vlajku, ona je tady nakreslena, ale tak jako obrázek, já si potřebu potřebuji načrtnout jako v geometrii. Čili je to obdelník, načrtnout od ruky, popíši vrcholy, obdelník ABCD a teďka co já vím, o délkách stran, 1 metr, takže dejme tomu strana A rovná se 1 metr a strana B rovná se 50 cm. Tak. A kolik bylo, kolik centimetrů čtverečných? No jo, centimetrů čtverečných. Já tady ale mám metry, takže pozor, já vím, že jeden metr rovná se 100 centimetrů, tak tady mohu napsat, že A rovná se 100 cm. A už tady mám centimetry a tady centimetry taky. Takže mohu počítat centimetry čtverečné, protože to musí mít uh, všechny jednotky stejný. A kolik bylo potřeba? No co to vlastně budu počítat? Tuhle tu plochu. No a plocha tu vypočítáme jako obsah. Tak S. Jo. A to vypočítám jako, když vynásobím sousední strany, už to vím. A krát B, tak jdeme dosazovat. A rovná se. Byl tam jeden metr, ale mám počítat centimetry čtverečné, takže jsem tam dal ty centimetry. Jeden metr rovná se 100 centimetrů, krát 50 centimetrů, takže. S rovná se 1 krát 5 je 5 a kolik tady máme 0? 3. 5 tisíc, ale pozor čeho? Centimetru čtverečných, protože to je plocha. Takže na pirátskou vlajku bude potřeba 5 tisíc centimetrů čtverečných. Je to tak? Jo, je to tak. Výborně. Krátká, jednoduchá slovní úloha, ale taky může dát trošku zabrat. Ještě jednou si ji vypočítejte.